Roberte, já vám mnohokrát děkuju, že jste si udělal čas a že jste souhlasil s tímto rozhovorem. Jak jsem říkal, je to cyklus, kterým se snažíme hlavně lidem, co fotografují anebo co přemýšlí nad fotkou, tak jim umožnit trošku o tom přemýšlet očima fotografů, jako třeba váma. Ale vy jste chviličku předtím, než jsme teď začali natáčet, tak jste řekl, nejlepší rada je neposlouchat nikoho. Týká se to vás a vašeho života? Určitě, jako ne všechno, ale já měl pana učitele, když já začínal, kterým už taky bylo přes 70 a já, když se ptal o radu, tak mi vždy řekl, že nejlepší rada je neposlouchat nikoho, že hlavně ne svý rodiče, učitele, jestli nechcete skončit jak oni, že člověk musí poslouchat svoje srdce a jít za tím. A pak potom, když se to povede, tak se nemusíte děkovat nikomu a když se to nepovede, tak nemusíte nikoho obvinovat. Takže dělám tak, jak si myslím. Máte moc rád svoji maminku. Koho chtěla mít, jakou profesi chtěla mít maminka ze svého Roberta? Moji rodiče oba, že byli, neměli nic společného s fotkou. Maminka byla prodavačka v lahůdkárni, táta byl elektrikář. Tak kdybych poslech tátu, tak dodnes sedím někde na sloupu ve skydách, protože pořád elektrifikovali tratě. To si to po válce, jo, že táhli šňůru od Ašu až po Košice. A maminka by chtěla, abych byl doma. Aha. Jako něco doma. Doma jako úplně doma v jo, domě? Jako nebo nových doma zámcích, že takhle, jejich ano. Svět, jo, když jsem řekl, že budu fotograf a chtěl bych být v Americe, tak vždy odpověď byla, co si myslíš, že na tebe čekají, ty nemůžeš mluvit, nikoho tam nemáš, nemáš peníze, že máš samé pětky ve škole, tak jak, a nemohli si to představit, tak určitě by byla ráda, kdybych něco mohl dělat tým mojím rodným městě, protože když jsem řekl, že budu fotograf, tak řekla, že s tím těch nových zámcích se neuživím, že co bych tam fotil, pohřby byly jediný akce a moc se ani za komunistu neumíralo, protože všichni jedli ze zahradky, takže byli bio. Nebo, a tak. Ani nevím, kolik se platilo za takovou fotku na pohřbu a jestli by se člověk vůbec uživil, jestli by to šlo. To nevím, ale v každém městě byl jeden pan fotograf, ke komu chodili všichni na Velkou noc se vyfotit. Ale to beru, že asi úplně jako váš cíl nebyl, že jste asi koukal. No, neměl jsem cíl, nevěděl jsem, co chci fotit, ale chtěl jsem to mít za profesi. A za komunismu jako jste nemohli vybrat, co jste chtěl. Jo, že kluci nemohli být například kadeřníci, ale museli být holiči. Chlapi chodili k holičům, holky chodili kadeřníci. Kluci nemohli být, já nemohli na zdravotnícku, tam šli jenom holky. Holky nemohli být piloti, ale mohli být. No a pan učitel řekl, že fotograf to není profese pro chlapa, že chlap musí být baník v Ostravě. A to se mi líbilo, protože jsem viděl fotky, oni měli takový ty propagační fotky, kde kluci, ty baníci hráli Big Beat, jak Beatles. A já myslel, že všichni měli namalované oči, tak jsem myslel, že ta Ostrava musí být takový český San Francisco, že pojedu do Ostravy a namaluju si oči. Pak jsem podepsal smolu ve škole, když byla ta agitace, pak táta mě doma zmlátil, že to není namalovaný oči, ale to mají koks v očích od dolování. Tak jo, pak zase, abych tam nemusel jít, tak táta musel přinést 20 vajec a 5 litrů vína, aby to vymazali. Já zase další páka doma, že měli jsme jednu slepici, co nesla těch 20 vajec asi měsíc. Takže a pak už jsem nic nepodepisoval. Kolik vám bylo, když jste si řekl, že byste chtěl být fotograf? 14. Možná, že kdyby se neptali na té základce, že kam chcem jít dál, tak možná bych to nikdy neřekl, ale museli jsme si vybrat a kluci nemohli. Tak mě dali na gympl, že mně přijde rozum a maturuju. No, to neprišlo. Já přitom si ale vůbec nevybavím a teď se snažím si promítnout i záběry třeba toho velkého dokumentu, co o vás dělal Adolf Zíka.
Já si vás nevybavím, že byste jako od malička byl takový ten kluk, co běhá s foťákem, co měl od dědečka a fotil. Ani dnes neběhám. Že jo? Vůbec vlastně, jak spousta fotografů má takové to nutkání pořád fotit, pořád si jako komponovat realitu kolem sebe. Měl jste to někdy v nějakém období svého života? Ne, nikdy jsem neměl ten pocit a to možná asi z toho, že já žádného fotografa neznal, jenom toho pána u nás. Jo? A ten nikdy nechodil, měl obrovský foťák, takový ten dřevěný starý a tam chodili lidi k focení a to jsem chtěl dělat, ale a pak možná později tím, že jak jsem se dostal k fotografům už v té Americe, tak byla ta módná fotka. Možná kdybych byl asistentem pana fotografa, co fotí Mléčnou dráhu, tak dnes bych fotil galaxie. Ne? Mm-hmm. Ale tím, že jsem fotil ty modelky, tak tam jsem zůstal. Pak myslím, že v každý profesí dostanete nějaký to, co lidi povídají. Jo? A pan Horst, u kterého já zůstal pak 4 roky, on vždy říkal, že to nejlevnější, nebo to neměl rád dokument. Jo? On řekl, že dokumentárná fotka, že to je to nejsnadnější. Nic to nestojí, že vezmu si foťák, vyjdu na ulici, vyfotím 2 bezdomovce, 1 feťáka a že mám výstavu. Jo? Mm-hmm. Ale že udělat módu, móda je o snech. Jo? Takže nějak sehnat klavidu šifrovou, holku, který nikdo v životě takhle vypadat nebude, obléct ji do šatu, který stojí 100 tisíc, co si nikdo nekoupí, posadit ji do Bentley, co nikdy nikdo nemá a vzít ji k Niagara. Takže to něco stojí. A to trvá, že to je... A myslím, že takhle nějak... A ono se mi to líbilo, že nemusím nikam chodit. Že bych šel na mínové pole nebo něco. Že můžu zůstat doma, mít svůj telefon, udělat si espresso. Děkuju za to. Takže tak. A pak jiný mě nenapadlo, protože tam u toho focení já se potkal se spoustu lidma a mě zajímají lidi a jejich story a jestli se něco naučím od nich a od každého se člověk naučí. Já bych se ještě vrátil zpátky k tomu, když jste se učil být fotografem. Ono vůbec, vaše cesta k fotce mně přijde, že byla pak taková stejně křivolaká. Když i skočím do Ameriky, když začnu váš americký příběh, mohl byste nám jenom říct, co vás pak té fotografii vlastně poslalo? No, ta cesta byla tak, že dneska vím, že, jo, že je takový to pořekadlo, že všichni cesty vedou do Říma. Já si myslím, že je to jedno, kterou cestou člověk se vydá, důležitý, aby dorazil. Jo? Takže když vyjde z Benátek, tak za 3 hodiny je v Říme, ale když jede od někud z Aljašky, tak to potrvá. Takže si myslím, že i dnes, nebo možná dnes ještě víc problémů je to rozhodnutí, proto všichni ty děcka trpí z rozhodovající se paralýzou, jo? Protože je tolik věcí, co si můžu vybrat a oni neví, co si mají vybrat. Ale myslím, že když člověk má odhodlání, že tohle chce, tak tam nějaká vyšší energie, anděle nebo někdo vás tam zavede klikatou cestou. Člověk neví momentu, když něco dělá, že proč to dělá, proč já pracoval ve sklárni. Protože tam to šlo furt, ten pás šel furt. Tam jsem se naučil chodit na čas. Jo? Protože když spadla láhev, tak mi to odečetli z mý výplaty. A řekli, že tady se pracuje od 8 do 4, od 4 do půlnoci, od půlnoci do 8. A každá minuta je $30. Jo, a takhle. A člověk nadává v tom momentu, že proč tohle dělám, měl jsem zůstat doma. Krásný komunismus, tam jste mohli chodit, kdy jste chtěli, nebo hulit, kdy jste chtěli. Jo, a pak potom, když člověk už přijde zase dál, tak se na... Takže to bylo dobrý. Mm-hmm. A teď teda ten příběh vlastně, jak vám se to klikatilo, proč o tom mluvím? Vy jste povídal, že vlastně váš zásadní
Vaše zásadní zakázka fotografická byla, že jste v podstatě na záskok byl poslaný fotit módu a ono se to najednou lidem líbilo. Je to taková veselá historka, co říkáte, nebo to doopravdy takhle bylo? To nebylo o focení. Já chodil do školy, já potřeboval vybrat profesi. Emigrační úrad, který nás tam přivez do té Ameriky, tak já nevěděl, co paní, u který jsem bydlal, řekla, že nejlepší profese je být kadeřníkem, protože vlasy rostou i po smrti 14 dní, to už je zjištěno. Takže já budu pořád bohatý. Tak já vybral, že budu kadeřníkem. A to všechno tak kolem toho, že to myslím, pro mě bylo štěstí. Byl takový kadeřník, se jmenoval Vidal Sassoon, byl Angličan, který otevíral kadeřnictví v New Yorku. Potřeboval 10 kluků, 10 holek, oni přišli do školy a vybrali ty lidi a vybrali i mě. Potřeboval někoho, kdo nic neví o té profesi, aby on ho mohl naučit podle sebe. Mm-hmm. Jo, a pak taky, kromě toho, že byl dobrý kadeřník, byl i dobrý biznismen a vybral, nebo se rozhodl, že bude posílat kadeřníky k fotografům, aby jim upravili účest nebo visáž před tím focením. A takhle jsem se dostal k fotografům. A to bylo to, že to nebylo ještě o foce, ale o vlasech. U toho kadeřnictví, a teď to bylo super v těch 60. letech, že no, záleží, jak člověk se dívá, protože možná by bylo dobrý, kdybych byl mladý v 80. letech, tak by mi nebylo 70. Ale ještě v těch 60. letech žila celá ta plejáda fotografů ještě z té první republiky, že byl Munka, či Curtis, Brasha, Chagall, Varro, Avedon, Pan Horst, Lillian Bassmann, Saramun. Jo, a od těch ten člověk, že to nebylo jak chodit do školy, ale jste tam stál a vždy byly nějaké připomínky, jo, my jsme ráno, pan fotograf už ve 4 ráno stál na střeše a čekal, až vyjde sluníčko. Jo, a my sfetovaný šli domů z diskotéky. Jsme říkali, proč ten starý Němec neblízká. Jo, a on to slyšel. A on říkal, že já nikdy neblízkám, protože v životě není takový světlo, že se blízká jenom, když bohové jsou nasraní. A to je jednou v srpnu. Jo, tak to mám zůstane v hlavě. Jo, že tak, že neblízkám, jo, nebo babička hnětla chleba a řekla, dělala to ručně, jo, a proto i moje fotky dělám ručně, protože řekla, že v robotu peču jenom herečky a kurvy, jo, a to vám taky zůstane v hlavě, tak, jak to světlo, a pak jsou takový to, co lidi povídají, paní Moučková řekne, že hulí stovku, jo, a že když nebudu hulit, tak umřu zdravý. Jo, a říká, to by bylo škoda, že už mám hrobku a tam bude napsáno, že nefetoval, nešukal, nehulil a tady leží zdravý. No tak jsem řekl, dejte mi cigár. Máte je připraven, když se zapálte. Ne, já už měl. Krásně, když jste vyjmenovával fotografii, tak u vašeho učitele jste řekl pan Horst. Takže ta úcta tam je pořád obrovská. Jo, tak jak, že já vařím, tak ta úcta toho pečení chleba je u babičky a ta fotka je u pana Horsa, protože já ten salon posílal, nebo agentura posílala ty lidi k různým fotografům. A já, protože já byl mladý, mě bylo 19, tak jsem chtěl být jenom s těma mladýma lidma. Jo? Člověk si myslí, že když já tam k starým nechci, to je napůl mrtvý, co se od něho naučím. Že určitě kašle na život, nebo já nevím, my jsme ta generace, co změní svět a tak. A u těch mladých se člověk naučí něco, ale mladý moc, jo, že já nevím, asi záleží věkem, že tam má jeden trik, a mám to neřekne. Ale ten, který už je mezi 70 a smrtí, ten rád odevzdá tu štafetu někomu, protože chce vidět sebe v tom člověku, že snad někdo to bude dělat, jak já. A já pak zůstal u pana Horsa 4 roky. Ale on byl tvrdý učitel. No, on hlavně neučil. Jo, že,
To je to, co řekl, že nikoho neposlouchat. Pak já jednou se ptal o radu, jo, že už jsem nevěděl, jestli je to dobrý nebo ne, a on furt dělal jenom ty svoje fotky. Já se ho ptal, jestli se může podívat, a on se nepodíval. Říká, proč? Proč mám být? A takový starý Němec. A já říkám, no já bych chtěl vědět, jestli už je to dobrý. Pokud se ptáš, tak to asi není. Mm-hmm. Jo, a to je mm-hmm. jako... A pak člověku dojde, že jsem se ptal, protože jsem věděl, že ještě bych to měl udělat jednou. Ale kdyby on souhlasil, tak bych nemusel to dělat znovu. Mm-hmm. Jo? A já říkám, mm-hmm. no a kdy to bude dobrý? A on říká, až se nebudeš ptát. A kdy to přišlo? Že jste se už neptali? Teď někdy před 5 lety, protože všichni umřeli. Jo, takže není koho se ptát. Odjeli na druhou stranu. Ne, patřím... myslím... No a ty si myslím, že už to asi bude dobrý, ale nikdy. No. Cítíte někdy u fotky své fotky? Řeknete, jo, takhle jsem to chtěl, tohle je dobrý. Jo, teď předevčírem jsme fotili do vánočného čísla Dolce Vita a tam mě nechali dělat, jak jsem to chtěl. Ono to málo kdy je, jo, protože každý nějak se chce dostat, jo? Že když, já nevím, pracuje v časopisí pro Anku, tak by určitě chtěl pracovat pro Betty. A když je Betty, tak by chtěl pro Bazar. A když je pro Bazar, tak pro Vogue. A když je z Paříže, tak by chtěl být v New Yorku. Když je z Hamburgu, by chtěl být v Paříži. Jasně. Takže každý tlačí to svoje. Málo kdy někdo vás nechá, že udělá to jednou za rok. Mm-hmm. Děláte si fotky i sám, jen tak, že byste si řekl, a já si dneska něco vyfotím? Jo, já fotím každý den, to je zase další od pana Horsta, že já se ptal, kdy budu už fotograf, to jsem myslel, že kdy už s tím vydělám na živobytí. A pan Horst říkal po 60. No, takže... A měl pravdu? Měl pravdu, protože pak se to změní. Protože dneska si myslím, že jsou mladé profese a staré profese, že mladé jsou, kde člověk potřebuje mládí a sílu, jak ve sportu, baletu, modelky, já nevím. A pak, když děláte něco ručně, tak musíte udělat hodně těch věcí, aby si vás zapamatovali. Že ten kluk 18 si preskočí 3 metry, je to na CNN a vidí to celý svět a on je světoznámý z minuty na minutu. Ale když by se dělal, a to je jedno, jestli je to kuchař, musí uvařit hodně jídla, upéct hodně chleba. Ten, co dělá židly, tak musí udělat hodně židly, aby pak řekli, jo, to je ten, co ještě to dělá. Tak. Jo, ale ještě další věc byla, že pan Horst říkal, že cokoliv v životě děláme, nakonec je účet, co za to musíme zaplatit. Uh-huh. Já nevím, každý má jiný účet. A říkal, že já se ptal, jestli se uživím. A on říká, pokud nebudu mít rodinu, manželky, děti, psa, Porsche, bazalku, labradora, chatu, drona, takže na majku a rohlík si pořád vydělám. A takhle to je. Uhum. A to je ten účet, co za to platíte. Já mám kamaráda, my jsme oba dva emigrovali stejně. Já nevěděl, co chci. On nevěděl, já chtěl být známý, on chtěl být bohatý. Jo? On je teď hodně bohatý, ale nikdo ho nezná. Mě lidi znají, ale nejsem bohatý. Jak on. Takže tak. Já jsem byl u toho, když jste tady u vás doma fotil paní Zuzanu Kronerovou. A byl to pro mě obrovský zážitek vůbec pozorovat, jak tomu focení věnujete čas. Já mám spoustu známých, mám pár kamarádů, co fotí a ti řeknou portrét, to udělám za 5 minut. Přijdu, vyfotím, odcházím, mám hotovo. Vy jste fotil paní Kronerovou a měl jste pro ní připravenou zmrzlinu. Povídali jste si spolu, vzpomínali jste společně. A až potom, teprve, já nevím, po hodině, po dvou, jste řekl, a tak, že bychom to vyfotili. A začalo to focení. Jak je pro vás důležité, když někomu děláte portrét, abyste se na sebe naladili, abyste se znali? Jak k tomu vůbec přistupujete? Různě, že ne každý. Jo, lidi řeknou nějaký ten čas, nebo pro mě je hodně důležitá ta komunikace s člověkem, že jestli to vůbec umím udělat. Nedávno jsem měl paní z Plzně volala, že je světová výstava kombajnu a oni vybrali mě.
to vyfotit. Já v životě neviděl kombajn, ve filmu možná. Tak jsem říkal ty paní, že to neumím. A říkala, nebuďte tak skromný, my víme, co umíte. Jo? Uh-huh. Takže tam ani nejdu nikam, protože vůbec nejenom to, ale spoustu věcí. Sport neumím, jo? Nebo svatbu, že to je hodně důležitý, kdyby, abych já o tom něco věděl. Jo? Že teď je svatba, teď je jaká? Katolická, židovská, muslimská, komunistická, to je všechno jiné story. Jo? A to je zase, já si myslím, že další profese. A pro mě u portrétu je, že já potřebuju, teď záleží, kdo to chce fotit. Jestli mě někdo osloví, že by chtěli, aby je vyfotil, tak já potřebuju něco vědět o těch lidech, že já. Nikdo nepřijde a řekne, že chci vypadat hůř. Jo? Že oni řeknou, já bych chtěl být hezčí. Pak když já fotím někoho bych chtěl, tak zase musím poznat po svým a domluvit se, že jo, ty můžeš mít fotky pro tebe, který si vybereš, ale já mám to právo vybrat fotky pro mě. Protože to je moje fotka. Ne u klienta, to je zase jiný, jo? Že klient, někdy já, klient ani neví rozdíl mezi sezónou a fazónou. On řekne, že takhle to chce, chci to ostré. Já ani si myslím, že ostré je něco těžkého, to je to nejlehčí. Tam clonu 22, mám to ostrý od Pindur až po Mars. Ani se nemusím koukat do foťáku. Ale průser je to mezi. To mezi 1,4 a to 22, ale klient má pravdu a já mu nebudu vysvětlovat. Protože já to mám, musím to mít rozdělený, abych mohl dělat svoji věci. Takže pondělí, úterý, středa je klient a čtvrtek, pátek, sobota jsem já. A je to tak opravdu? Jo, jo, takhle to dělám. Nemusí to být přesně pořadí, ale potřebuju 3 dny pro sebe. Jo, protože ono, když by, já nevím, si pracuju každý den a někdo vám povídá, jak to máte dělat, tak by zabiju to dítě v sobě, co já jako chtěl a pak praštíte s foťákem. Ale musím dělat ty klienty, protože ty moje věci, že dělám ty akty, no tak dneska vám gatě nikdo nestáhne zadarmo. To není jak před revolucí. První je, co řeknu, kolik mi dáte. To je ta generace po Černobylu. Jo. Jsi to jak ozářil všichni. No, že kolik mi dáte, to je první, že kolik mi dáte. A máte pocit, že fotka v dnešní době prolezlá moc penězi? To já nevím, záleží, že co. Jestli víc než dřív, třeba reklamní, módní fotka, tam bych řekl, že to asi bude víceméně pořád stejné. Ale nevím, neznám tu branži. Ano, já si myslím, že to záleží asi, že kolik je peněz ve vzduchu éteru. A v prostoru. No, protože nevím, ještě před 5 lety vždy jsem měl, že leden bylo volno, protože já nevím, po Vánocích nikdo nemá peníze, se nereklamuje, děti mají prázdniny ve škole, jdou se lyžovat, dělá se DPH a pak to začalo tak nějak koncem února a pak zase to skončilo někdy na konci června. Léto bylo taky volnější. Ale tento rok jsem měl pocit, že lidi jako v té branži mají víc peněz, protože dělali reklamu ty, který 4 roky nedělali. A to bylo furt. Co já z minulých časů vím, že to je teď je ten nejhorší čas. Lidi řeknou, že teď je super. Jo, a pan Horší říkal, že super je, když člověk je dole. Protože pak už nikam jinam nemůže jít, jenom nahoru. A průser je, když něco je nahoře, protože pak to jede zas dolů. Takže si myslím, že teď super a určitě to už je v éteru, že se chystá, že bude o procent hůř, nebo já nevím, a že zas budem mít volno. Jo. Já vám mnohokrát děkuju za povídání a vidím, že už tu cigaretu máte nechystanou, tak já vás nechám, abyste si zapálili. Děkuju mnohokrát. Díky moc krát. Díky moc, taky děkuju.